Náš příběh se odehrává v letech 1941 až 1950. Je to příběh dvou sourezenců, Marie a Bedřicha Šíslových, kteří se narodili v protektorátu Čechy a Morava v malé vesničce Lštění u svatého Vojtěcha na jihu Čech. Jejich maminka byla německé národnosti a pracovala v tiskárnách. Tatínek byl Čech, za jezdil s cirkusem a v dospělosti rozvážel uhlí. Když se Marie a Bedřich narodili, Bydlili s rodiči a staršími bratry Vojtěchem a Františkem v Lštění, kde měli chalupu a menší hospodářství a žilo se jim celkem hezky. Aby mohli během druhé světové války navštívit babičku v nedalekém Vimperku, směli přecházet jen na určité místě, protože Vimperk se nacházel v sudetech. Neměli by vůbec možnosti výdat, kdyby se tatínek před válkou nepřidal k Němcům. Na to, aby jsme mohli tady za babičkou do Vinterka, maminka měla takovou nějakou jako propuštku. V té zatáčce byla taková ta chalouka a tam jsme mohli přecházet. Tam byl jako, tam byl přechod pro nás. A maminka vždycky vzala vlíko, nebo máslo, nebo vejce a nesla to sem babičce, vzala nás taky a tady, tady jsme přecházeli. Matka na ně doma mluvila německy, ale lidé poslouchali za dveřmi a kárali ji, že nemluví česky. Když válka skončila, odstli se ve sběrném táboře, odkud Němci putovali zpět do Německa. A to byl to bylo taková velká hala. Tam byla po zemi naslaná sláma a na té slámy jsme jako spali. Ale jestli jsme měli ještě nějaký teky, to já si nepamatuju, jenom vím, že tam byla ta sláma. Tam byly tyhle ty potíže s tím si toho ujmout, no. Tam byl ten lágr pro, pro ty Němce a pro ty, který chtěli ten stát vystěhovat. Tam to bylo nějaký čas, nevím, jestli týden nebo víc, to, to nevím. Oni ale nakonec zůstali, protože smíšená manželství se mohla rozhodnout, jestli půjdou do odsunu nebo zůstanou v Čechách. Kdo si je nejspíš udal za to, že mají říšské občanství? Rodiče byli potom předěleni na práci k sedlákovi do Libotyně a děti zůstaly v chalupě velštění, kde se o ně starala jejich teta, která měla na opatrování ještě další tři děti. Rodiče směli navštěvovat jen jednou týdně. Maminka jim vždy přeprala oblečení a dala jim na cestu pecen chleba. Cestou zpátky do kopce museli bratři nést nejmladšího bedrycha na zádech. Na starost je měli dva starší bratři, Franta a Vojta, kteří měli v náhradní péči docela problémy. Nejstaršímu z nich teta jednou dokonce natrhla ucho a od té doby slyšel. I když děti nikdo přímo netrápil, trpěli neustálým stěhováním a podle vyprávění se prý opravdu moc dobře neměli. Později byli rodiče i s dětmi přestěhováni do Žíchovce u Strunkovic, kde rodiče opět dostali práci u sedláka. Po nějaké době šel tatínek prosit za starostou lštění, aby se mohl vrátit do své chalupy. Dostal od starosty stvrzenku, že jejich rodina za války nikomu nic špatného neudělala, i když byli napůl Němci. Otec tedy odkoupil chalupu zpět a děti chodili do obecné školy, která byla pár kroků od domova. Ve vyšším ročníku přestoupili do hoštic.